Haha, čestě lidi, zdraví vás z Revo Games. U dalšího let's play za Ryšek za Fidget. Je to asi po půl roce, co mě slyšíte. Já jsem se opět rozhodl, že vám to tady budu opět začnu zase komentovat tady tu drbnutou relaci této hry. Nyní se nacházíme na S10. A proč na S10? Proč už to zase hraju? No. No, protože zde Nitu založil svůj cech, fanouškovský cech. Ale nebudu hrát znova, mám zde už dost velký level na to se vymrdám, na to už nechci to hrát znovu. Drbu na to. Bajoka, jo, ano, tak se tady jmenuje. Blabon, vidíte tady, to si dneska založil. Tak proto jsem se rozhodl zde to začít opět hrát. Opět mi to začalo tak dneska bavit, zase tady jak zkomentovat pořádně tuto hru. A začneme od nejmenší číslice, takže jdeme na S2. To už tady máme docela hodně, no 31. To se... Teď už mi to nepřibývá, taky rok zpátky už mi tady to nikdo neposílal, tuto žádost, ale 12 by mi stačilo, kdybych to měl, kdybych z těch dalších, vole, 20 mohl drbnu na jiný server, tak by se mi to hodilo. Dále, takže máme tu. No. Jo, dobrý, akorát to jsem vám ukazoval více, se to už teda dávno viděli všechno, ale můžeme si to projít, tady máme nějaké inteligenci. To už by se hodilo nový nahrdelník, už by se to hodilo. A na nahrdelník by to chtěl hodit, že? Svitek. Podíváme se na svitky. A všechny jsou očarovaný. Takže já nevím, no. Ale tak určitě koupíme tento lektvarek na inteligenci a tady tenhle. Protože se nám to bude hodit. Dále. Obrat. To je o dost lepší, to si vezmu určitě. A zbraň na výdrž. No tak to prodám. Ne. Podíváme se do věže, jestli by se to tam hodilo. O jeden, ale tak... Jo, i brnění to má být, takže to tam určitě dám. Tohle hodíme do záchodu. Jo, jsem dlouho teďko zapomněl házet ty věci tam. A boj jsme jeden. Tak, WC. Wow! A můžeme splachovat, takže až dotočím toto let's play, tak bude splachovaně za Aristo servu. S2. Pojď, zkusíme. Kolik mu budu brát? O, kritik. A to už nebude tak dlouho trvat, aby to sundal. To už bude lehce docela, ale... A mi furt vždycky dá kritik, vždycky ke konci, vždycky poslední rána kritik, vždycky, to mi vždycky naštve. A když jdu do něho kritika, mají, on mi vždycky... Vidíte vždycky poslední rána kritik, ještě zkusíme vyhrát houby tady k... do věže. Přímo, počkej. Dolů. Rana, pojď. Bum. Jej, škoda. No, měl vratku, že vlastně. To bude na dlouho, bo oni to budou vyhýbat. Jeden druhý, ano, no, bude kritik. Jajajajajaj. To by chtěl, aby se...
Kudy Gunda vyhybala a jí dávala kritiky, ale tak jaká je to šance? To spí ona jí dává ty kritiky. Aaaa, moc jí dává silné rohy. Pojď udrž to teďka a teď vyhni se. Ne. To už ne. To prostě... to je prostě, nevím, no. Tady jsem teďka v novém cechu Dragon Warriors, 22 pozice. Máme ještě místo asi, no. Když jestli chceš, tak si napíš o žádost. Ještě dva místa tu jsou. Dobrý, no. Tak to jsme na 22. Kde jsem teď začal hrát to ani to mi nic jsem pobral tento účet tyho. Tě zbraň a ještě ne, P, jsem rád za to. Takže štěstí, štěstí. Že málo kdy narazím na nějaký dobrý věci odsud. O, síla. Tak ty vogo, no tak to je očistě hodně. Tak to beru hned. O, to mi... Wow, tak to jsem. Ale já jsem tu se to díval, ale tak asi se si nevšiml. Já jsem to vlastně teď asi jsem dával podzemka. Nevím. Pozvedáme to tu trochu. Zbraň tak, když tak se přehodí, ještě tu není. Tak počkáme po úkolu a vrátíme se tu. Teďka mi spadlo asi před hodinkou pěkně na S23. Era Bingocech. Teď to napíšu, no, dračí oheň. Dračí oheň mám ji teď na sobě. Bali 19, a teďka to úplně sundávám, teďka si. Teďka jede, dívejte, ani mi nic nebere skoro. Ten rozsah, dívejte, obratnost 413, obratnost 226. Všechno větší, úplně, teď se to úplně zlepšilo. Teď se mají kritický zase zvýšil rost. Ty vogo, jo, ano, tak 19, teď jsem... A hubí žádný, no. Ale nes... Že bych to dal zlatě, jak... No, tak... No, to už. Protože... No určitě budu točit to splochování, to chci natočit určitě ještě po toto let's play, no. Jako ty jo, myslím, když mu dám tohle, tak se mi sice zvýší obratka. Nezvýší, no tak tu ale poškození, to je, tady tam má větší rozsah prostě. Větší rozsah. A tak určitě to lepší, bude ještě epic. Ty já ještě chtěl by to začít plnit albumy, no. Jej. Ještě to počasí, kaš. Ještě to počasí je hnusný, no. A ty no. No uvidíme. No každopádně teď to chci zase opět rozjet. Teďka chci bych už mě to zase bavit, jo. Jsem dlouho vám nic neřekl, nebavil jsem se tak s vámi, no. Sice mě moc asi nesledujete, ale tak mě to baví prostě, chápete. Já rád si tuto zahraju, no. Rád si zakomentuju nějakou dobrou, skvělou hru. A i když no, nevím proč.
Na 100 to teď to vyjedám. Tak na 149 dní. Můžem utočit? Nemůžu utočit. A přímo u kola spadl opor. Wow. A já jsem neskoušel ani s tímhle. Já budu muset zvyšovat i teďka to, no, sílu obratku, bo ji mám docela na nic, se mi. Kolik mám vůbec auru? Ty jivego, já to ani... Nebudu to splachovat vůbec. A mám, už jsem měl celkově 6 epiků. Ty já vůbec skoro žádné epiky nemám, ty jivego. Teď by se to hodilo zase nějaká zbraň, kdyby mi spadl třeba ten... Kdyby mi spadla ten vysavač, ten to by se mi úplně líbilo. A huba. Eliášek. 202. Tak jak budeme ráno. A nic moc mi nedává, jako no. Ale je to do albumu. Ty a tady se mi vůbec nedaří podzemka, tu vůbec, to jsem úplně, to se úplně trápím s podzemám. Tu vidíte, tuto vůbec si nesundávám, ani tuto nedám. Ty vole, já to prdel. Sundej se ty hajzliku. Posledního popoče. Ježiš no. A teď... Jo! Jo, aspoň je to jedno dole. Ale nic nespadlo. Já jsem ještě rád, a i za ten jeden jsem rád. Pojď. O, var. Přímo, no. Ty vogo. Ale jako, no, mám více síly, ale zase mám mě vydrž. To je ona. Kozek on dá, no ale i tak on mi dává prostě větší rany. To prostě... Za 19 já... On mi furt dáváš... On se mi furt... To prostě je... I tak prostě to... Tenom... Ty foka, no. Co to mi spadlo teďka, jo? Tady mám jak záchod. 300, ty foka. 21 tisíc. Ej, no tak tady to se, jsem ještě měl pozvánku a to jsem si tak jenom psal ze srdy, jo? Tady budu mít cech, bude to konkurence, bude to něco jako konkurence na Nituse, prostě budeme mu konkurovat. S10, protože je tu má Bajokaja. Po 24 hodinách toho synka můžu, až po 24 hodinách ho můžu jakoby svrhnout. Teď vám ukážu, co se stane, když ho teďka svrhnu, jo. Mě to vyjede tu. Teďka se mi ukáže, že já ho jakoby nemůžu, jako jiný jsem teďka žádným,
jako nejsem v žádným cechu, ale i přitom tady jsem furt konzeli, když si najdu zpátky sem tu, zase to dám. Nejsem. Počka, nejsem. A jsem, chápete, to také nějaké. Takové, chtělo by to trošku ještě změnit tady toto, protože toto nedomysleli. Tady nějaký borec, co hrál Minecraft, a to mě dostane nějak moc nezajímá. Takže proto bych to chtěl. A jako jsou tam houbičky, to... Tady mám taky dobrý... Jo, tady se to dá, tady jsou na mají sám podzemka. První prachy budu mít, to našetřím. Bude, ty bude goldový víkend. Pak budou zase houby a XP a zase to bude jezdit furt dokola. Takže máme střep. Co a něco se tu píše. Každý, kdo vlastní zrcadlo, je odsouzen k tomu, aby na něj zíral. Bum. Co tu píšeš? Devět gólů teďka nedám, on nemá víc. Pozdrav. Pozdravte. No, přímo. Giuseppe. Tak já tu zůstanu, tak... No jako... Možná se časem ten cech rozroste. Jako sice tu nejsou žádní houbaři, ale tak... Vidíte, sam Nitus teďka hrajeme bez cechu a... Jakože má, si založil svůj vlastní cech fanouškovský a... Nebo říkal, že tam bude hrát třeba... Třeba teďka tady na té S23, ne? Tu má účet Nitus pro vás. A hraje tu komplet bez hub. A vidíte, jaké to má levely. Tu má ještě nějakou tu Mendieska, nějakou jedničku, to já nevím proč. Takže nevím, jak tak mám. Prostě tu. Nevím. Ty už zatěžíva to splachování, teď to hned dotočím. Ty vogo, wow. To vlastně je. O, 2-1, ty jo, tak to je celkem na mojej úrovni, to není špatný. Jak jsem daroval, no? A tady nula by mohli dávat někdo ještě. Nějaký ty houbičky. Nějaké ty fety. OK, postavy, všechno jsem vám ukázal. Nic zde už nikdo není, ukaž. Jo, to ještě můžu koupit, že? Přímo. Tohle už nehodím do záchodu. Už jsem zase chudobný. Dobrý. Může to tak být? Ještě se podíváme, ještě vám to tak podeneme. Už vás budu točit asi jenom tady ty čtyři S2. Budu točit S2. Kolik mi dá? Oh, a teď ho kryjí. Nice. Ale tu jsem měl takovou dobrou pozici, jsem se o polovinu jsem se zhoršil. Jsem dravý, ano. Takže budu točit S2, S22, S23 a S10. Už nikdy jinde nechci hrát, jako už. Za stolik účtu.
Jako nevím, no, nevím. Už by to bylo takový zbytečný, jako hrát na vše. Jako moc už toho je. OK, takže já si myslím, že už se s vámi budu muset rozloučit. Pokud se ti toto video líbilo, nezapomeň stisknout tlačítko like. Pokud chceš být informovaný o dalších videích z mého kanálu, už to rozjíždím zase opět po dlouhé době. To komentování, takže určitě nezapomeň dát tlačítko subscribe a já se s tebou budu těšit u dalších videí, takže čau, čus.